Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je opět po čase pan generál Hynek Blaško a já ho tady vítám. Pane generále, vítejte u nás po čase na Svobodném rádiu ve studia Beta. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Jsem hrozně rád, že jsem zase opět s vámi a že se s vámi můžu podělit o některé věci, které hýbou jak mnou, tak určitě i vámi a vůbec. A vůbec, přesně tak. No samozřejmě teď nás, kteří jsme ho měli rádi, tak zaskočila, i když trochu očekávaná, ale přece jenom úmrtí Karla Gotta. Já totiž ho považuji za zpěváka v skutku národního, protože oslovoval široké vrstvy, myslím věkové vrstvy posluchačů od mladých po babičky. A mě by teď strhla se kvůli němu šílená diskuze, mnohdy hnusná diskuze na internetu. A to proto, že v první řadě pan premiér Babiš svolal vládu a vláda rozhodla, že se Karel Gott, že by měl si zasloužil státní pohřeb. Samozřejmě ohromná vlna odporu. Teďka už trochu zcouvli, že to nebude státní pohřeb, ale že to bude pohřeb se státními jakoby nějakými podstami. A mě by zajímal váš názor na to, zaprvé, jak se díváte vy na Karla Gotta jako na člověka, který nám rozdává radost, a za druhé, ke které verzi byste se přikláněl? Klasický civilní pohřeb, rodinný, anebo ten pohřeb se státní, jakoby státní podstami? No, já vám na to řeknu jednu věc. Mluvil jsem před chvíli náhodou s kamarádem a on byl z toho jako špatný, že mistr Gott umřel a povídá, a zrovna hráli Být stále mlad. Normálně jsem měl slzy ve očích, a je to tvrdý chlap. Takže pan mistr nám tady nechal po sobě, myslím, obrovské dědictví a že jeho písničky provázely mě od vlastně raného mládí až po dnešek a další a další. A myslím si, že jeho věhlas, nebo respektive to, že vystupoval v zahraničí, jak si zvedalo Českou republiku v očích zahraniční veřejnosti, protože každý se hned ptal, ježiš, a kde pak je ta Česká republika, nebo Československo, a co, a to, tak se zajímali o to a tak dále, takže měl ten člověk obrovský úspěch, obrovský vliv. Myslím si, že ovlivnil několik generací vlastně za těch 50 let. Ano. A já se skláním před jeho velikostí, přeju mu, ať se tam setká se svými přáteli, kteří už jsou tam nějaký pátek před ním, aby zase dali dohromady něco a budou tam vyhrávat andělům a tak dále. A co se týče toho pohřbu, já si myslím, že by se to mělo, jak si bude přát rodina, jestli rodina bude chtít, nebo ta jeho manželka bude chtít státní pocty, tak nech se mu dají státní pocty, protože on si to zaslouží. A ty různí kanálisti, kteří tady otevřeli ty svoje kanální otvory, a zašli tady lejt ty svoje hnusy. Prostě nad tím je potřeba mávnout rukou a vůbec se s tím nezabývat, protože to jsou plevy. Jo, to jako... A moc se mi líbí... to je špatný výraz. Vůbec jsem nebyl překvapen, že různí Kalouskové, Bělobrátkové a Schwarzenbergové a jiní se projevili tak, jak se projevili. Doufám, že naši občané jim to ve volbách spočítají.
protože tohle to se nedělá. To je hnus nejhrubšího zrna, který se mohl prostě udát. A samozřejmě k tomu přistupují různí hudkové a jim podobní, ten co s tím Schwarzenbergem, ježíš, jak se jmenuje, ten autista, jo, no prostě něco nechutného, naprosto, co s člověkem praští a říká si, no to snad ani není možný, aby někdo takovým způsobem. No, víte, pane generále, kdo byl úplně nejhnusnější, když jsem si čet prohlášení Halíka. To je podle mého názoru lží kněz, podle dalšího dokladovaného materiálu, že jsem četl ten jeho životopis, který vypátral novinář Daniel Solis, tak on byl spolupracovníkem a vědomým, když dělal lektora na Humlu a takovéhle věci. A tento člověk se do kota hrozně pustil, že to byl normalizační zpěvák, který lezl normalizační vládě do zadku a já nevím, co ještě. A víte, co mě nejvíc namíchlo u tohohle antikrista? Že to říká člověk, který pracoval jako nějaký politický lektor za normalizace na nějaký vysoký státní funkci, to znamená, že byl u nich. A on teďka má tu drzost, že haní člověka, který pro ten národ udělal milionkrát víc než tenhle ten antikrist. To jsou lidi, kteří nemají vůbec žádný význam pro tento národ. Jediný význam, který mají, tak tomuto národu škodí. A tak dále. Ale já si zase na druhou stranu, že čet antichartu a že ji podepsal, bože můj, kdyby to býval neudělal, tak ho zašlapali do bahna a žádnej Karel Gott už dopadl by jak Kubišová. Ano, přesně tak, dopadl by jak Kubišová. Neměli by jsme nic, ani včelku máju a ani být stále mlát a vůbec prostě by přestal existovat. Zaplať pánbu, že prostě měl tu možnost, že si udržel ten nadhled, že si řekl, no bože, no to jsem teda, no co? No co? No, tak jsem to podepsal. Protože jinak by opravdu. Z těch jeho medailonů, co včera běželi v televizích, že jo, to bylo, on to tam říká zcela jasně. Takže já bych ho za to vůbec neodsuzoval. Já taky ne. No. Ve světle dnešních událostí, ve světle těch hnusáků, kteří na něj takovýmhle způsobem útočí, když už se nemůže bránit, tak do něj tady kopou. A to je přesně obraz jejich charakteru, protože normální člověk do mrtvých nekope. Je to vidět, i já jsem viděl záběry na videu na internetu, jak Bertramka je obložená svíčkami, květinami, jak tam se lidé, i známí lidé, chodí poklonit památce tohodle, já to říkám pořád, skutku národního hrdiny, národního pěvce. A ačkoliv rodina podle informací, manželka, děti ujeli, a já se jí ani nedivím, protože já si myslím, že jsou dostatečně zdrcené, hlavně ty děti, že jim umřel táta a ten hnus, který se tady valí z některých, jak jste říkal vy, špinavých úst, ale ono si spíš místo ústa, to je moc krásné slovo. Kanál, ano, přesně tak. Tak já se ani ty Ivani Gottové nedivím. Tak chtěla ušetřit svoje děti prostě. Samozřejmě. Takhle je to zátěžová situace, když vám odejde někdo úplně blízký, na kterým prostě visíte, že jo, který je pro vás příkladem. Já se to pamatuju, já jsem měl strašně rád svého dědu a když umřel, tak to bylo hrozný. To jsem myslel, že to by bylo 8 roků, že jo. Ale prostě to je taková rána v srdci, že, to, a že ty holky sebrala a zmizela odsud,
udělala jedině dobře. Protože by se tady na ní vrhli, jo, a trhali by a proč a vysvětlete a jak to teda toto a řekněte svoje stanovisko, jestli státní pohřeb, nebo jestli si ho pohřbíte v rodinném kruhu. Krista pána, tyhle hyeny, už, no, dobře. Dělá se špatně. Už, další otázka. Další otázka, pane generále. Včera se objevili hned po úmrtí Karla Gotta, se objevily názory, že by se mělo zrušit pojmenování ruzinského letiště po Václavu Havlovi, který na rozdíl od Karla Gotta, který přinášel lidem radost, štěstí a pohodu, tak Václav Havel nás tady připravil nejenom od Československo, ale o průmysl zemědělství a já nebo co všechno ještě. A nemělo by se to letiště přejmenovat spíše na letiště Karla Gotta. Jak se díváte na tento návrh, který tam panoval dost častý na tom internetu? Jak se na něj díváte vy, že by se to mělo přejmenovat právě po Gottovi? No, já nevím, já si myslím, že 100 let fungovalo letiště Ruzině. Přesně tak. A že by to tak mělo zůstat a že by ten zrzavej pán s jménu toho zrzavého pána, který nás dostal tam, kde jsme, budou vás strašit nezaměstnaností, budou vás strašit, nevěřte jim. Ano. Prdho. Stovky miliard, biliony tady. Ano. Jak má vnutím kouzelného proutku. Benešovy dekrety. To je moje, já to dostanu, ač Benešovy dekrety, že jo. Schwarzenberg, ano. Benešovy dekrety. Jo, a tak dále a tak podobně. A ty si dovolej dneska prostě tady mlet, kdyby drželi huby, udělali by lepší, protože skutečně tenhle ten národ není blbej, on si taky pamatuje. Přesně a tak. Já si myslím, že ani on možná, že by s tím ani nesouhlasil. Já si taky myslím. Aby ho někde prostě takovýmhle způsobem, že by si to nepřál. A že bychom to dělat neměli a měli bychom se na margo tohodle toho vrátit k tomu starému letišti Ruzině. Přesně, jak říkáte, ono se tam k tomu stejně tak říká mezi lidma. Já neznám jediného člověka, který by řekl, odlítávám z letiště Václava Havla, každý odlítává z Ruzině. A já v prvním tom šoku, tak jsem dal like na Facebooku na vzoru, že by se to mohlo jmenovat letiště podle Karla Gotta. Tam to bylo uvedené tak, že by to byl určitě lepší název než po tom Havlovi. A nicméně, když jsem si to rozmýšlel, tak jsem dospěl naprosto stejnému závěru jako vy, že jestliže jsme tady 100 let měli ruzínské letiště, tak by to mělo být pořád stále letiště Ruzině a žádná jména by tam neměly padat. Na druhou stranu, co říkáte tomu, kdyby se po Karlu Gottovi třeba pojmenovala nějaká ulice, nebo které měl vztah, nebo náměstí, nebo něco takového. Máme tady Tylovo náměstí, máme tady Karla Hynka Máchy, Olbrachtová ulice. Já si myslím, že Karel Gott tomuto národu dal, jestli ne více, tak určitě ne méně než tyto velikáni české historie. A Karel Gott se to do té české a československé historie nesmazatelně zapsal taky. Tak co byste říkal na tento návrh? Já bych, pane Kapale, já bych s tím jedině souhlasil. Komu čest, tomu čest. To letiště už je takový, nevím. No, přesně, mě to taky nesedí. Myslím si, že to ale náměstí Karla Gotta nebo ulice Karla Gotta na místech, které jsou třeba s tím jeho životem prostě nějakým způsobem spojený, aby se to udrželo v paměti lidí, tak s tím bych souhlasil. Jedině dobře. Já taky. Udělej ti, co mohou, ať nechť tak učiní. Tak teď jsme si probrali to stávající a teď se přejdeme na naše působení ve Štrasburku především. Já jsem se někde dočetl, pane generále, že vaší frakci udělali ostatní ty eurohujerští poslanci, takový, oni to nazvali francouzsky cordon sanitaire, tedy jako, že vás ignorují, že se s vámi nebaví.
že jako byste tam nebyli. Jakou máte vy zkušenost s tím, co psali tady naše mainstreamové sluníčkářské média? No, tentokrát až nerad musím říct, že napsali pravdu, protože toto všechno začalo s tím, když nastoupil ten nový předseda Evropského parlamentu a v jeho inaugurační řeči bylo, že je potřeba vykopat nebo udělat kordon sanitaire mezi Evropským parlamentem a ID frakcí. A už to jelo. No, takže prostě tak to tam funguje a prostě přišel jsem ke stolu, sedl jsem si, že to a ta dáma se na mě podívala, zvedla se a šla bez slova pryč. Tak jsem si říkal, no ty mě káče kvůli prdel s prominutím. Jo? A tak jako, víte co, funguje to úplně dokonale, protože já jsem byl na konferenci, kterou tam zase za to určitě budu napadán, kterou tam zorganizovala židovská obec, kde prostě vystupovali proti tomu, že v Evropě zase se zvedá vlna prostě proti ním a že jsou nějakým způsobem deklasováni a kdesi cosi. No a představte si, já jsem tam seděl, poslouchám to, říkám, no, teď máte pravdu, ale taky máte svoje na triku, hoši, to jako je neodiskutovatelné v tom vývoji té Evropy. A pak tam vystoupí jeden z toho lidovecké strany. Ano. A čte tam z papírku a že je třeba a ta ID, jo, jaký jsou to nacionalisti, xenofobové, fašisti a kdesi cosi. A teď to slyšíte. A teď já jsem si říkal, já to vemu všechno, co mám v ruce, třísknu s tím o stůl a zařvu už dost. A pak jsem si říkal, no, nebudu se až takto profilovat, ale najdu si cestu. Připravuju dopis otevřený pro předsedu parlamentu, kde tyhle ty všechny věci popíšu a budu po něm žádat, aby s okamžitou platností prostě zarazil tyhle ty věci, protože všichni jsme tam byli zvoleni proto, aby jsme hájili zájmy těch našich voličů a nikdo krucifix aleluja nemá právo moje voliče omezovat na jejich právech tím, že mě tam dostali. Jo? Takže na tom to postavím tam nějaký příklady a tak dále. A představte si, já tam jdu takhle okolo a teď sál prázdnej, tam skoro nikdo nebyl. A koukám, že tam vepředu pod tou tribunou, kde se dá načálstvo Evropského parlamentu, tak tam sedí Jourová. No. Říkám, to bude zajímavý. Tak jsem nelenil, otočil jsem se a mazal jsem dolů na svoje místo, sedl jsem si a říkám, tak holka, co budeš povídat? A v její řeči a ona jak ona a kde si, co si a jak bude bojovat za demokracii, jo, svobodu projevu, svobodu prostě, jak se to říká, svobodu projevu a svobodu... Shromažďovací. Ne. Svoboda projevu, svoboda názoru. Tak. A teď to tam hodila a říká, paní Jourová, že byste se to... A pak jsem to řešil s předsedou panem Okamurou a on říká, to jsou slova, ale v jejím pojetí znamenají zcela něco úplně jiného. Tak já se na ní jako komisařku, protože komisařka nejspíš bude, vypadá tak se to na tak. Ní taky obrátím, napíšu jí dopis a řeknu jí, paní Jourová, vy jste ve svém inauguračním vystoupení nebo v tom slyšení vykládala takovýhle věci, tak vás žádám, ať zakročíte, protože toto, co se tady děje, nemá s demokracií, svobodou projevu, vůbec ale lautr nic společného.
A hned ten, jestli mi odpoví, tak to hodím na Facebook. Ano. Do novin, ať si to lidi se sumírujou. Nehledě na to, pane generále, že tady podle toho z kordonu sanitér, to znamená, že se s vámi ignorace nebaví, tak porušují článek 17 listiny práv a svobod, kde se to ratifikovala i Evropská komise, Evropská unie a každý členský stát Evropské unie, tedy taky Československo. A měli by se jim řídit všichni politici. A v tom článku se uvádí o tom, že je nepřípustné, aby se komukoliv zamezovala svoboda projevu, svoboda vyznání, svoboda názorů a navíc je nezákonná cenzura a omezování. Takže tady Evropská komise, Evropská unie vůbec prosazovala základní listinu práv a svobod člověka a teď ji sama nedodržuje. No, víte co, já jsem, že když se přihlásíte do diskuze k nějakému tématu, jako já jsem teďka, tam bylo o lesích, tak jsem měl možnost, tak jsem tam měl jsem jenom minutu, že jo, co za minutu řeknete. Ale nicméně jsem se snažil prostě v tom svém vystoupení, mimo jiné mám to i na tom, na Facebooku, ten, co jsem tam vykládal, a tak mě nechali jako mluvit, jenomže, rozumíte, oni vás se nechají mluvit, ale jako žádný závěr z toho nečiní, a naopak, kolegyně Šojdrová se tam do mě pustila na tom, že jako tady a tak dále, všechno to tam je na tom, mm-hmm. na tom Facebooku, už mě to, nechci to ani opakovat, ale prostě takový to, jak se tomu říká, takový to kádrování, jo. To je prostě naprosto nepřípustné. A oni prostě vědí a oni tuší, že přichází jejich konec. Proto dělají takovéhle věci. Ano. A já se jenom divím tomu, že skutečně u nás, třeba konkrétně v naší republice, že ti lidé pořád ještě neprokoukli tu strašlivou levotu, kterou s náma oni hrajou. Jo, že prostě buď nechodějí k volbám a pod, jak jsme říkávali, taktickým námětem a stejně nic nezměním. Jenomže já stejně nic nezměním, soused nic nezmění, dám ten nic a ono za chvilku je nás 100 tisíc, ono na chvilku je nás 1,5 milionu. Jo, a to už je hergot nějaká síla. Tak proč si to ty lidi říkají? Tak vemu volební lístek a konečně už ať se zavře voda za těma KDU, za těma stanama, za těma topákama, já nevím čím vším, co to tam prostě dělá za orgie v tom parlamentu. Pryč s nima, protože ty republice jenom škodějí a můžou vykládat si, co chtějí. A to samé je to v tom Evropském parlamentu. Jo? Prostě, kdybyste to slyšeli, co já prostě úplně člověk zírá a říkám si, to snad ani není možný. Já nevím, já jsem asi chodil do jiné školy, já jsem asi četl jiné knihy, já asi se dívám na tu přírodu jinýma očima a tak dále a tak podobně. Jo? Když slyším ty jejich zhovadilý prostě přístupy a ještě oni s takovým, jo, s takovým vztakem do toho jdou, jo, že někdo se opováží prostě jim přesto nějakým způsobem jakoby přejít. Jo. Toto, když oni tady vyzvávají, jo, představte si, jo, teď jak jsem byl posledně na jednání v tom Bruselu, tak jsem přišel na hotel a večer jsem si pustil televizi vlámskou, protože ti mluví tak zajímavě, holandsky nerozumím, a vlámové, a teď vám, jak kam až dochází to klimatický a uhlíkový prostě šílenství. Je nic jiného, to není než šílenství. Oni
přijeli někam na nějakou farmu a teďka si představte, že tam je stádo dobytka a oni to takhle jako si to vzali jako dekoraci a teď jak ten chudáček dobytek, jak z něj stoupá NH3, jo, jak z něj stoupá tohleto, jak škodí životnímu prostředí, teďka ty prasata tam a to samý, jako, a teď já jsem na to koukal a říkal jsem si, Ježiši Kriste, to moji vnuci už nebudou vidět, co je to hovězí, vepřové, ani to kuřecí maso, nebo jakýkoliv maso, protože oni, tyhle ty šílenci, oni jsou schopni ten dobytek prostě vymlátit hlava, nehlava, jo, prostě tady nebude nic, prostě žrát maso nebudete, ale budete žrát nějaký, udělají z nás ze všech vegetariány. To si člověk klekne a teď si říká, no to věřili byste tomu, že někdo něco takového prostě má v těch palicích. Ale že tady v Česku je například první zóna národního parku a že tam se do toho dá kůrovec a tam se prostě těžit nebude, protože příroda si pomůže sama. Tak se na to podívejte, jak si příroda pomohla. Přijdete tam, to jsou Krušní hory blahý paměti. Ano. Jaký je tristní pohled na ty klacky, jo? Bez jehličí, bez všeho. Jo? I tam rostou nějaký ty plevelný stromy, jako jsou břízy a tak dále. Prostě totálně zničený. A za to by měl jít někdo sedět. Protože za mě, když tam vlastně to bylo hraniční pásmo, nádherný hluboký lesy, dneska je z nich nic. Ano. Všechno je sežraný, prostě konec. A když přišli za kontrolu, anebo i ty lesáci, když tam běhali, jak viděl někde zrzavej strom, nebo prostě zjistili z těch chlapáků, že prostě ta generace toho líkožrouta, že prostě začíná narůstat, tak už dělali opatření. Jo? Buď ten strom skáceli, voloupali, spálili, prostě cokoliv udělali, jenom aby ten brouk neměl možnost prostě se takhle rozmnožit. A druhá věc je ta, že v souvislosti s tím oni nemají personál. Já se pamatuju kdysi, že vlezte do lesa, uprcte se, promiňte mi ten výraz, když je to dneska normální, jo, já si jim zatěžuju životní prostředí. A už jste měl za zádama hajnýho. Dneska, kdybyste to dělal 2 dny, tak žádnej hajnej se neobjeví. V lese si můžete dělat, co chcete. Není žalobce, není soudce. Prostě nemají personál. A ti, kteří tam pracují, kdyby se roztrhli na 3 kusy, tak nejsou schopni to zvládnout. Tak oni, pane generále, teďka nemusí mít hajny. Oni tam pouštějí drony. Já jsem nedávno četl, že tam přišli do nějakých chráněných oblasti nějaký kluk s holkou, postavili si stán, nerozdělali oheň, nedělali vůbec nic špatného, jenom si vzali takový ten stán, ten rybářský, takový, co je hned hotový, a přespali a viděli tam dron a už tam byli policajti a dostali 5000 pokuty za táboření v chráněné krajinné oblasti. Tak oni nepotřebují dneska mít hajný, který by hlídali kůrovce a lesy. Oni půjdou tady na takový lidi, kteří si tam, aniž by rozdělávali nějaký oheň a škodili, kteří si tam budou chtít přespat třeba pod širákem a budou je pokutovat. Na to ty drony budou mít, ale aby šli a bojovali proti kůrovcu, to ne. A navíc pan ministr životního prostředí Brabec prohlásil, že se najmou na boj proti kůrovci asi 4000 Ukrajinců. Tak mi vysvětlete, já to teda neumím pochopit, ale vysvětlete mi vy, jestli vy umíte pochopit, co tady těch 4000 Ukrajinců v tom lese budou dělat. To jsou lesáci, kteří budou pracovat motorovou pilou, nakládat, nebo co tady budou dělat. A nebo tam jsem šet krásný takový příměr, no oni ty Ukrajince, ty brouky asi žerou, jinak nevím, jak by s nima bojovali, kromě toho pokácení těch lesů. Oh,
Člověk nechce nikoho urážet v žádném případě. Prostě je to katastrofa obrovského rozsahu a kdyby všichni ti sluníčkáři máme se přivazovali ke stromům, že jo, na Šumavě tam potřebovali něco. Ano, za Borsika, ano, ano. Tak se tam přivazovali ke stromům, že takhle neřvali, když zjistili, že tam se rýsuje takováhle věc. Jo, všichni byli zalezlí, ticho po pěšině, nikdo nikde nic neprezentoval, nikdo nikde nic nezveřejňoval, prostě ticho po pěšině. A ti takzvaní, víte, ono je to totiž tak, je to jak vlci, medvědi, kormoráni a já nevím, co všechno. Ono to tady, člověk to nějak, protože vím, že tamhle na Šumavě střelili posledního medvěda někdy 1870 nebo 9, nebo tak je tam ten pomník, tady byl složen poslední šumavský medvěd a je tam 1800, něco přes 70. Od té doby svým způsobem tady ty medvědi nebyly. Lidi na to nejsou zvyklí. Vlci tady nebyli. Lidi na to nejsou zvyklí. A tak dále a tak podobně. A ta naše takzvaná teď ty žlutý první zóny, to je všechno přehnaná péče, která zase vede k extrému tomu, že se ta zvěř nebo nějaký entomologický produkti, jo, že se to přemnoží a ten extrém prostě exploduje. A pak zase stojíme. Roztrhaný stáda ovcí, roztrhaný tohleto, támhleto, medvědi lezou lidem do baráku, jo, a tak dále a tak podobně. Prostě tato přehnaná, my neznáme míru, jo, co ještě je snesitelný a co už snesitelný není. A když někdo o něco požádá, tak prostě je zadupán, zašlapán, protože vlk se střílet nebude, medvěd se střílet prostě nebude, brouk se ničit nebude a tak dále a tak podobně. Takže toto je prostě ta naše přehnaná péče, vede úplně k obrácenému efektu. Jo. Jinak oni se právě... A se ti páni profesoři tamhle měli zamyslet. Pane generále, oni se právě ti ekoteroristé k těm stromkům za ministra životního prostředí Bursika přivazovali právě proto, že nechtěli při výskytu kůrovce, aby tam ty nakpadené stromy kácely s tím, že si ta příroda pomůže sama. Ale podívejte se, vedle... Pane Kapal, jestliže na ten strom nalítne 300 brouků a ještě ten strom je oslabený tím, že nemá dostatek vody, ano. Jo, tak to prostě toho sežerou, to jenom slyší tak... No jistě. A za 3 dny jsou zase venku a ze stromu padá kůra a je pryč. Ale to jsem chtěl říct, že ty stromy v podstatě jsou významný ekologický faktor, že co ten strom prostě za ten svůj život spotřebuje kysličníku uhličitého. Jo, prostě oni úplně, to jsou normální zoufalci, který tenhle ten svět přivedou na pokraj zkázy. Tak, je to protože tak. Se jim dopřává sluchu, jo, jako se pamatuju blahý paměti, když jsem studoval střední zemědělskou školu, tak bylo všechno. Se uvádělo, že jediný spasení je prostě, jsou ty průmyslový hnojiva. A najednou začaly problémy, tak rychle přispěchal jeden pan profesor z vysoké školy zemědělské a říká, ne, pánové, nebo soudruzi, nejlepší na pole je hnůj, oběv. Ano, tady všichni sedláci od nepaměti prostě to, co kráva vyprodukovala nebo dobytek, co měl, že jo, na tom, všechno šlo na pole. Ano. A podívejte se, tady jdu, to je písek, už písek, protože žížaly v tom nejsou, nic v tom není. Jo? Je to jenom chemie, ano. No nic, no, no. To už bychom zacházeli. Tak co tam máte dál? Budeme dál právě. Vyčítal vám tady někteří na internetu,
že jste hlasovali pro usnesení Evropské unie nebo Evropského parlamentu, že druhou světovou válku začal Sovětský svaz podpisem Molotov-Ribbentrop. A vy jste prý zvedli pro to ruce, že to tak bylo. Jak to vlastně bylo? No, protože praxí v Evropském parlamentu je to, že do věci, která v podstatě směřovala spoustě lidí k tomu, aby to odmítli, tak se vsune například toto, jo? Budu citovat. To v té, co jsme zvedli ruku pro, je uvedeno v článku 7 a v článku 20. Jako příklady jsem si to jenom uvedl. Odsuzuje článek 7. Odsuzuje historický revizionismus a glorifikaci nacistických kolaborantů v některých státech Unie, je hluboce znepokojen přijímání radikálních ideologií návratem k fašismu, rasismu a dalším formám nesnášenlivosti a tak dále. A ve článku 20 se praví zakázat neofašistické a neonacistické skupiny a jakékoliv nadace či sdružení, které oslavují a velebí nacismus a fašismus či jakoukoliv jinou formu totality. Tak hlasujte proti. Hlasujte, když jenom tyhle ty dva krátké příklady jsem vám uvedl, tak hlasujte proti tomu. Ano, a oni do toho připletou ještě tam ten... Rozumíte, kdo, já to říkám furt, kdo má psa, hůl si vždycky najde. A protože těm lidem nedávají informace, jenom blábolej, prostě potřebujou někoho špinit, tak proto napíšou, že Blažko s Davidem hlasovali proto, že válku, začátek války vlastně byla ta smlouva Molotov-Ribbentrop. Ale že v tom textu jsou zasunutý takovýhle věci, které jsem tady vzpomínal jenom v krátkosti, jo, to už tam nikdo neřekne nebo neuvede. Takže my jsme úplní pitomci a bohužel, ale zvedněte k tomu, nebo hlasujte proti tomu, proti zákazu neofašistických, neonacistických skupin. Ale to je přesně ono, pane generále, že tyhle ty lidi, jako je třeba Ironet, tak oni si vemou jenom to, co se jim hodí do krámu, aby mohli špinit SPD. Ale na vás a na celé SPD je přesně to, co jste udělal teď vy, vzít a citovat všechny ty ostatní články, všechno to ostatní, co tam je v tom napsané, a oni, aby si nezadali s těmi, tak tam přilepějí tadyhle ten pakt Molotov-Ribbentrop. My všichni víme, že to je nesmysl, nicméně tím, že byste hlasovali proti tomuto usnesení, no tak byste v podstatě dávali zelenou všem těm neonacistickým, skutečným neonacistickým skupinám, které tady jsou. Podívejme se například na Ukrajinu, ta se mocí mermo snaží dostat do Evropské unie, a přitom, když hrála fotbal hráli s Chorvatama, tak celý stadion, a to jak hosté, tak domácí, tak celý stadion tam hajloval. Já nevím, kolik tam bylo lidí, ale všichni mě hajlovali a nic se neděje. Takže tady ty neonacistické skupiny a ty, který zase obhajují Hitlera, když se podívejme, tady máme někde nějaký radě vlády, nějakou paní Číhalovou, která ani není Češka, je to nějaká Ruska nebo co. A ta tady zvracela na generála Koněva, na jeho sochu, a pak byla někde položit květiny k válečnému zločinu, zločinci, uznanému válečnému zločinci generálu Panvicovi. A ona je ve státních službách. Takže přesně tento článek by se měl týkat právě takovýchto lidí, nemyslíte? Podívejte se, pane Kapal, já jsem teda potom nepátral, protože nejsem, ale jeden můj kolega je členem podvýboru pro styky s Ruskem. A bylo tam, že se bude hlasovat o tom předsednictvu toho podvýboru, a představte si, že předsedou se stane člověk, který má zákaz vstupu nebo je na černé listině,
a nesmí vstoupit ani se přiblížit hranici Ruska. Jo. Co chcete víc? Jasný. Ano. Je to jasný. To je všechno tady dělaný proto. Pane generále, myslíte si, teď si tam z jiného soudku, jak se tam projevuje paní nová předsedkyně Evropské komise, paní Ursula von der Leyen. Ona je prý neústupná a už se tam díky jejím názorům dostali v tom komisariátu nebo v tom vedení Unie do sebe nějaké spory tam vznikaly. Jak na vás působí tato dáma, která totálně rozvrátila Bundeswehr? Víte se, jako kdyby nebyla v takové pozici, že může ovlivňovat prostě dění v Evropě, tak by nad ní člověk mávnul rukou a řekl by si, no, madám, teda vy to vedete. A kam jste chodila do školy, jako, a čeho jste byla členkou a co jste v životě udělala, kromě toho, že jste povila, kolik to povila, 7 dětí. Ano, prý 7. Pojďte, jak tyhle, jak ona může proti tomu uhlíku bojovat, když ty její fakani takhle zasírají tu planetu. Ano. To je přesně. No, teď, není to tak dávno, co přeci byl ten článek o ty já děti mít nebudu, protože strašlivým způsobem ano. Zatěžují životní prostředí. Nějaká feministka. A Lajenová tady nám dává, že v roce 50 bude tady uhlíkový klid, že tady budeme bez jakýchkoliv emisí a emisí a bude tady ráj na zemi. To bych chtěl vidět. A teď to, oni začnou, já nevím, jestli asi do mojich plánů, že začnou stavět až do troposféry zeď kolem celé Evropské unie, aby se nic nepřišlo. Přesně tak. Celý ostatní svět na to kašle. To ještě vám řeknu jeden příklad. Já jsem seděl 3 hodiny a poslouchal jsem renomované profesory německých univerzit, kteří vystupovali legislativním a ekonomickým prostě procesům vnitřního trhu. A po 3 hodinách jsem si napsal jednu větu, že do té doby, dokud se státy nedohodnou, tak si můžou zkoumat, bádat do šuplíku ještě 100 let a všechno to bude naprosto k ničemu, protože každý si bude dělat, co bude chtít. Ne, že bych tím to chtěl propagovat, že by prostě to mělo být všude stejný, protože tím pádem by, jak si ta role té Evropské unie, bych ji podporoval, já ji nepodporuju, protože si myslím. Dalším příkladem, jak to všechno je, je tady, že chodí sem směrnice do republiky a když jsem se bavil s některýma kolegama z těch starých zemí, kteří jako byli ochotní prostě nějakým způsobem. No, a tak některý příklady jsem jim jako uváděl. Oni na mě koukali a říkali, že se zbláznil člověče, to máme všechno úplně jinak. A já říkám, ale jak je to možný, tak vyšla směrnice, že jo, to není možný, že z toho uhýbáte. Ne. No tak já, a samozřejmě, že říkali, no je to z toho. To se musí předělat, to musí odpovídat prostě národním zvyklostem, to musí prostě zapadat do toho našeho naturelu, to musí prostě mít to naše. A teď jsem si říkal, už jsme u toho. Takže tady ty hejna těch líných úředníků, který mají na starosti tady s tímhletím, s tou Evropskou unii a s těma směrnicema, tak jsem pochopil, že oni znají jenom 4 knoflíky na klávesnici počítače. CTRL-C a CTRL-V. A tím to pro ně všechno zhaslo. Takhle to hoděj, tady to máte, Evropská unie. A když někdo něco brblá, takže nekecejte, nebo nemluvte do toho, protože Evropská unie na tom trvá. Prdlačku. Jdi to přeci z Evropské unie, protože Evropská unie ještě není stát a nemá žádnou legislativní pravomoc vůči státu. Tak přeci to není žádný zákon. A všude si to dělají po svým, jenom tady u nás, to Evropská unie, a tak to tady bude. Pamatujete si na ty s těma
jak musí být ty restaurace vykachličkovaný a všude musí... Ano, ano, hygienické předpisy. Baterie. Ano, jo, ano, se bezdotykový a tak ano. Podívejte se podívat do Evropského parlamentu, ano, kancelář, jo, tam jdu na chodbu, jdu na záchod a tam všude kohoutky. Žádný bezdotykový baterie. Jo. No tak, Hergot, kde to jsme? No nevěříte vlastním očím. Víte, ono to je vidět, že záleží na těch státech, jak jdou, jak to chtějí nebo nechtějí. Podívejte, pamatujete se, pane generále, jak když se Viktor Orbán rozhodl postavit na strašně dlouhé vnější hranici Schengenu ten plot, dvojitý plot proti žiletkového toho ostatého drátu, tedy žiletkového drátu, tak jak Evropské unie a Evropská komise řvala, že ho potrestá, já nevím, co ještě. A co řekl Orbán? Žádná Evropská komise nám nebude určovat, s kým my tady ve své zemi chceme a nechceme žít. A žádný nebyly žádný sankce, nic. Navíc tady se snaží ten Al-Hamajda zrušit tím novelou zákona, zničit domobranu a vojáky v záloze a Orbán na druhou stranu je vzal pod ministerstvo obrany, protože mají taky malou armádu, aby jim pomohla ty hranice hlídat a dokonce těm vojákům, kteří jsou v záloze, ale umějí zacházet s těma puškama, tak dal ostrý náboje. Není to, pane generále, naprosto diametrální rozdíl mezi Maďarskem a Českou republikou, kdy my jsme předposraní a Maďaři jsou suverénní a hrá země? No, protože tak si no, Maďar je Maďar, Maďar se zničí nemaže, jediný, kdo na ně platil, byl sapér vodička, který se s nima vždycky všude pobil, kluky maďarský, ale nezbývá než je obdivovat. A já jsem svýho času taky, protože se to objevilo, tak jsem někde psal a vyjadřoval jsem se k tomu a říkal jsem, že by bylo vhodné, aby ministerstvo obrany, který furt plače, že nemá lidi, že nemá toto a to a ono, kdyby se dohodl s těma lidma, kteří těmhle těm dobrovolnickým organizacím jaksi šéfujou, na nějakých prostě pravidlech fungování. A aby jedno. No zase leností patřičných funkcionářů to dojde až tak daleko, že tito lidé budou postaveni mimo zákon. Já jsem jenom zvědavý, kdy budou postaveni mimo zákon i myslivci. Jo? Prostě tady to je normální kocourkov a prostě já nevím, ať ten pan Hamáček už konečně jednou vyleze do té televize a řekne lidem, jak to teda opravdu ta ČSSD s tímhletím státem, s tímhletím národem prostě myslí. Jestli to myslí tak, že si tady od severu necháme pronikat ty různé skupiny jinověrců, jo, a nebudeme s tím dělat nic. Dokonce se necháme nutit k tomu, aby to tady bylo uznávané jako to. Tak dobře, ať to teda řekne, ale tím pravděpodobně skončil. A nebo jestli teda nechce skončit, tak ať proti tomu něco dělá. A ne, že bude vymýšlet jenom věci, které jsou proti, jako předsudečná nenávist, já nevím, zakázat tohle, kriminalizovat kde co, jo, prostě šťourat ve Facebooku, lidi udávat a tak dále, prostě v těch lidech evokovat ty nejhnusnější lidský vlastnosti a udavačství, prostě kolaborantství, já nevím s čím, jo, prostě toto je, pane Hamáček, toto je vaše, jaksi, to je program vaší strany? Je. Když teda víte, řekl bych to lidsky, ale bohužel nemůžu, nejsem zase až tak, ale pro Boha vás prosím, víte co, vemte tušky, odejděte z toho úřadu dobrovolně, odejděte i s celou ČSSD
z politické scény dejte se znova dohromady a začněte přemýšlet, kde jste šlápli vedle. Ale toto všechno, to vám pěkně lidi u voleb spočítají. Nevěřte tomu CVVM, že jste čtvrtý nebo čtvrtý po ODS. Nevěřte tomu. Máte stejně minimálně 3,5% jako mají 4,5% všechny, které už jsem tady dneska jmenoval. Víte, to se nemůžeme divit, když pan Hamáček je místopředsedou Aspen institutu a Aspen institut je jeden z výkonných orgánů nového světového řádu. Jako je Bilderbergská skupina, tedy Bilderberg Group, jako je Římský klub nebo trilaterální komise. Všechny tyto mají rozdělené úlohy a všechny tito členové mají za úkol prosazovat něco. No a tady... Evropa se nepoučila z historie. Nepoučila. A protože kdo se z historie nepoučí, jak je to ten citát, musí prožít znova. Ano. A když si tady fungoval v jakýchkoliv formách nějakého útlaku národně osvobozenecký boj, to chtějí, aby zase, prostě když už těm národům to půjde z krku, že sáhnou po zbraních. Oni, můžete jim je sebrat, oni, když budou chtít, tak si je vždycky opatřejí. A neuděláte s tím vůbec nic. Nic s tím neuděláte. Takže chcete národně osvobozenecký boj, aby zase byl, že i ti, kteří dneska sedějí u těch počítačů, kteří neznají nic, jenom hrajou nějaký hry, že dokonce i tyhle ty, prostě už je to tak nakrkne, protože najednou jim ta obrazovka zčerná a nebudou mít nic, protože nebudou mít peníze na to, aby si to zaplatili, jo, no tak vemou kvér do ruky nebo cokoliv jiného a budete se divit, jako já to nechápu, proč to furt takhle se šponuje do krajností. Právě proto, pane generále, oni dělají všechno proto, aby odzbrojili tu Evropu. Proto taky chtějí zakázat pod ohrobenými pokutami členství v těch vojácích v záloze a domobranci, protože oni se bojejí všech, kteří zaprvé mají legálně držené zbraně, proto se dělají všechno proto, aby ty zbrojáky totálně zakázali. A jestli se pamatujete, já věřím, že ano, tak teda ne, že bychom to spolu prožili, ale že jsme se narodili až po, ale už to tady jednou v těch zemích České kotliny bylo, že zabavil, kdo si měl takový knírek, jestli se pamatujete, byl to malý špokojů jakýsi, užvanej byl, tak zabavil myslivcům zbraně. A víte, kolik těch zbraní měli nejenom myslivci, ale ty lidi poschovávaných po půdách a všude možně? A pane, spoustu. Pane redaktore, a vy myslíte, že dneska je tam nemají? Mají. Víte, co tady zbylo zbraní ještě z druhé světové války? Co mají lidi doma pušky a doví co? Na těch půdách za trámama pěkně na vyvoskovaným papíře, pěkně ve vazelíně, až to jednou bude potřeba, blanický rytíři nevědou, ale tahle ta flinta se objeví vek. Jako prostě teď tady prošla Schernerova armáda a vylezli z lesů a byli bez zbraní. Kde to je? Jo, to... Tady prostě oni vůbec si neuvědomují, s čím si zahrávají. Já nechci nikoho strašit, já jsem z toho dalek, že jo. Ale říkám znova, jako bohužel příklady z historie o tom národně osvobozeneckým boji prostě jsou, až se najde někdo, kdo vyběhne tam na tu tribunu a začne prostě ne jak milion chvílek, jo, a začne s něčím úplně jiným. A začne prostě do toho řezat hlava nehlava a lidi za ním půjdou, tak co uděláte? Hoši, co uděláte? Budete je zase mlátit pendrekama? Ano, budou. Čím se budete mlátit, tím víc dostanete vy. Jo? Takže jako prostě nevím, já si říkám, že by bylo vhodné, aby konečně už někdo dostal rozum
a přestal si zahrávat s tím prostě s trpělivostí lidí, přestal si zahrávat s věcma, který v nedávné historii vedly obrovským dvěma světovým válkám. A prostě měli by konečně už začít rozumně uvažovat a ve všem prostě najít míru. Já, možná jsem naivní, ale já jako říkám znova, ve všem míra. Nemusím si dát 10 piv, stačí mi jenom 5. Nemusím si dát flašku, můžu si dát 2 deci, jo. Já nevím, a tak dále, prostě cokoliv, jo. Ve všem prostě jakási míra nějaká. Ty naši předkové, ty to uměli, ty byli, že jo, tady budovali třeba protipovodňový věci, že jo, než pak přišla regulace ty řeky, ale ty protipovodňový opatření tady jsou a fungovaly minulosti, jo? A tady se ze všeho dělá problém, nebo proč? Víte, ono se to dá krátce říct, pane generále, oni tak dlouho budou utahovat ten šroub, až ten šroub jednou praskne a budou se divit. Doufám, že se toho nedožiju. Protože... Ale dožijete, protože podle sociologa Petra Hampla, tak jestli se chce Evropa, západní Evropa, tady střední Evropa, kde jsme my, tak je zatím na tom relativně nejlépe, i když i my jich tady máme už plno těch jinověrců. Ale... Jenom zajímalo, pane redaktore, jestli máte informace, že například hlavní město Norska, Oslo, chtějí vyhlásit jako svoje prostě město, ano, kde budou platit jejich pravidla. Je to fake nebo je to pravda? Ne, chtějí to. Pokud to není fake, tak by mě zajímalo, jaký je vyjádření norských občanů, jestli skutečně jako ovce zalezou do ovčína a budou čekat, až jim ty krky začnou řezat, anebo jestli se proti tomu postaví. Já nevím, tady se to o tom nepsalo, ale pokud nás někdo posloucháte z Norska, protože nás poslouchají lidé i ve Švédsku, tak bych rád, abyste mi o situaci v tom Norsku, že já jsem to taky četl, že chtějí vyhlásit nad Oslo chalífát, tak kde by platilo právo šaria a islám, tak mi to napište na mail. Pane generále, my si teď dáme 15 minut přestávku, pustíme si pár pěkných písniček a 8:45 se zase ozvu, zůstaňte připojený, a budeme pokračovat a vy, vážení přátelé, budete moc volat na telefonní číslo do studia Beta, jak je to známé číslo 731 720 756 a nebo, jak už to činíte, psáte SMSky. Tak a protože jsme se bavili o Karlu Gottovi a jedna z jeho nejkrásnějších písniček, která mě bere za srdce, je když já byl tenkrát kluk. Já už jsem ji hrál dneska odpoledne, ale je to tak nádherná písnička, kterou oceníme všichni my starší nebo dříve narození, že mi dovolte, abych ji zahrál ještě jednou. Mimo jiných, které potom přijdou. Takže 8:45 opět naslyšenou. Je po přestávce, dospívala Hana Udychová a já volám pana generála Blažka. Slyšíme se, pane generále? Ano, slyšíme se. Tak slyšíme se. Tak ještě jednou, dobrý večer. Dobrý večer vám, posluchačům. Protože tady mám hodně dotazů, tak hned začnu. Tady mi napsal Pepa Žižka, že vás moc zdraví a ve velké dobré, když jste tady byl posledně, tak jste si spolu povídali u cigarety, jak je těžké přestat kouřit. A píše tady pan Pepa Žižka, škoda, že se asi tak brzy nesetkáme. Přeju moc úspěchů osobních i pro nás, pro lidi. Pepa Žižka má zdravotní problémy, takže letos 12. října, je to od soboty za týden, na velkou dobrou se nedostaví právě kvůli tomu zdravotnímu stavu a já doufám a spolu
se mnou i spoustu všech, kteří mi potvrdili účast na Velké dobré, že se tam příští sobotu, od soboty na týden, pane generále, objevíte. Budu dělat všechno pro to. Protože a to pánovi, jsou... pánovi přeju, aby se uzdravil a to já vím, že s tím kouřením to je hrozný. Prostě to člověka už to tak obtěžuje, ale zase prostě to řeknete doktorovi, jak vám řekne, no, tak jestli si chcete zadělat na ještě větší problém, než máte, tak přestaňte ze dne na den. Ano, mě to říkal oni, taky. Oni sami prostě říká, že to tělo je zvyklý na ten přísun jedu a kdyby náhodou ho nemělo, tak by se začalo dotazovat divným způsobem, proč ho nemá a vymýšlelo by si ještě nějaký jiný věci. Takže je to tak, dále, no. Je to tak. A na druhou stranu, když já takhle se s někým bavím, říkám, já vím, že to škodí, je to drahý, ale když je to tak sakra dobrý. Tak. A vím, že mě to teda, už mi to začíná jako docela škodit, protože toto, ale říkám si, no uvidíme. Přesně tak. Já to vždycky říkám, že to nechám Koňovi, ten má větší hlavu. Tak jdu na další otázku. Dobrý podvečer, pane generále. Za slovenskou LSNS se do Europarlamentu dostal soudce Radačovský a Milan Uhrik. Co se týče vystoupení z EU a NATO, tak mají asi jako jediný Slováci v Europarlamentu naprosto stejný názor. Už jste měl možnost si s nimi pohovořit? Ptá se Marek od Pardubic. Já s panem Radačovským jsme se seznámili. Já si myslím, že on byl nějak zvolen za ty Kotlebovce. Ano, za Kotlebovce. A že toto má, celkem s tím má jako problémy, protože říká, já jsem nikdy žádný takovýhle hnutí, prostě, že tam byl jako nezávislý kandidát, že ho oslovili, no takže do toho šel, ale že se nepovažuje za nějaké jejich prostě super, nebo že se nepovažuje za jejich podporovatele. Hmm. Takže on sám. A já jsem se s ním dal dohromady proto, protože on má zkušenosti z toho vnitřního trhu. On má, prostě on je to bývalý soudce a on má prostě zkušenosti legislativní. Takže jsme se domluvili, že na jakýsi spolupráci spolu, protože by bylo škoda takového člověka prostě pustit jen tak, že tam bude jenom do počtu. On hlasuje vždycky, co vím, tak hlasuje s náma. Se obrovským překvapením pro mě je ty evropští konzervativci, protože ty taky určitým způsobem ne, jakože by jsme byli nějak spolu to, ale že aspoň tajně nějakým způsobem prostě podporujou oni nás a my je. Takže je to sice s podivem, ale je to tak. Myslím si, že pan Zahradil zrovna patří k těm normálním. Těm rozumějším. S tím se dá mluvit a on má celá takový názory, který jsou přijatelný. Tak, asi něco v tomto smyslu. Já mám tady potom otázku o tom, co říkáte na to, že paní Ursula von der Leyen trvala na tom, aby komise zůstala, která jedna se tam vytvářela, komise pro udržení evropského způsobu života. A oni to chtěli změnit, a že aby tam ten název, aby nebylo komise pro udržení evropského způsobu života, a ona to odmítla, čímž si vysloužila potlesk například Marine Le Pen. Pamatujete na ten okamžik? Ne, ale pokud to tak udělala, tak samozřejmě tak se v tom prase vyzná, co vlastně ta dáma chce. Na jednu stranu tady podporuje něco, co v zápětí vlastně svými jakými si počiny
neguje, tak nevím. Prostě ta dáma si tápe. Ale každopádně... Už má už 7 dětí, tak pořád s ním mlátí puberta, nespíš. Pane generále, každopádně komise, která by se měla, neříkám, že bude, ale měla zabývat tím, že by se měla hlídat udržitelnost evropského způsobu života, to znamená bez islámského vyznání převažujícího. Takže to já bych taky asi zateskal. Otázka je, jestli to bude ta komise naplňovat, anebo jestli to udělali jenom na oko. No, uvidíme, necháme se překvapit. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Mně nevadí, že umělec XY podepsal antichartu, ale to, když osobnost, které se za normalizace dařilo, třeba Grigar a Okna vesmíru do Kořán, Svěrák a jeho filmy, je v dnešní době účelově ten největší antikomunista, viz právě oba dva jmenovaní. Proto si vážím Gotha, ne kvůli písničkám, ty jsem nikdy neposlouchal, ale nelíbí se mě, ale pro jeho beznadsázky moudré komentáře k minulému i současnému dění, včetně jeho projevu úcty k prezidentu Zemanovi, Jiří Neuberg. A píše ještě dál, po Karlu Gothovi bych přejmenoval cenu Zlatého slavíka na cenu Karla Gotha, podobně jako v dabingu je cena pana Filipovského. Tak co říkáte na tento názor? No, nelze s tím než souhlasit, protože jako co k tomu víc říct, ten pán řek vlastně všechno. Pár slovy vyjádřil svůj názor a myslím, že přesně nemám, co bych k tomu dodal. Já nemám, pane generále. Já v pondělí, příští pondělí, budu číst rozhovor s Karlem Gothem z roku 2001. Dělali to tenkrát Lidovky. A to bylo poprvé, kdy jsem slyšel něco o tom, kdy Karel Gott tvrdil, že jsou tady jacísi ilumináti, kteří zpovzdálí řídí svět podle svého gusta. On varoval před tím, že dojde a že se toho obává k čipování lidí pod kůži, že dojde k bezplatnému finančnímu styku. Ve Švédsku už to zavádějí a už skoro zamezili hotovostní platby. A on to všechno věděl, to, co se teď děje, tak on to věděl už v roce 2001. A já se musím přiznat, že když jsem v roce 2001 tento rozhovor četl, takže jsem o tom, co tam hovořil, nevěděl vůbec nic. A teprve na základě rozhovoru s Karlem Gothem jsem se o ten problém začal zajímat a začal jsem ho v podstatě vyhledávat a začal jsem se o tom dozvídat stále víc a víc a musel jsem jenom obdivovat informace, které Karel Gott už tehdy měl. A on tam právě říkal, že takového světa by se bál. Já to budu ten celý rozhovor, velmi zajímavý rozhovor, 18 let starý, já ho budu v pondělí číst od 19 hodin. Prosím, to uděláte jedině dobře. A druhá věc je ta, že on jako umělec se pohyboval v kruzích nebo v okruhu lidí, kteří informace měli úplně jiné, než jsme měli my, kteří byli schopni a ochotní mu prostě některé věci vysvětlit. A z toho vyplývá ten jeho názor. Já říkám, já proti to, co se ta hysterie kolem toho jeho úmrtí dneska a co se vytahuje za prasárny, prostě to já tomu nerozumím a myslím si opravdu, že tomu člověku by se měla prokazovat úcta a tohle to prostě je věc vnitřního názoru každého z nás a nemělo by se to zveřejňovat tak. Teď oni na to vytahují, já jen udávám, vytahují všechno možné. Právě jsme se zmínili o té, jak tam psal Jiří Neuberg, o té antichartě. Tak když se na to podíváme, tak vidíme, že třeba antichartu podepsala i pozdější paní prezidentová Havlová.
A nikde se o tom nehovoří. Nikdo se o tom nezve. Jo, a, jo, a najednou tady u lidí, třeba, kteří mají jiný názor, například Karel Gott nebo František Ringo Čech, tak těm se to omlacuje o hubu pořád. A je to pokrytectví. Pořád o tom, kdo má psa, on si vždycky najde. Prostě, jestliže se to někomu hodí, tak to vždycky vytáhne. A je jedno, je mu úplně jedno, přesně tak, jak to bylo s tím, že mi nadávají lidi za to, že jsem hlasoval pro tu směrnici, která s tím faktem Molotov, Ribbentrop, že prostě ty souvislosti nikdo nehledá, souvislosti nikdo nevidí, ale prostě stalo se, že on prostě podepsal antichartu a tedy je to největší kolaborant. My jsme byli kolaboranti všichni, co jsme ráno v 6 hodin vstávali, všichni ti, kteří chodili do fabrik a dělali u soustruhu, dělali cokoliv jiného, jo, prostě všichni jsme kolaborovali s tím režimem. Tak. No ale, pane generále, my jsme kolaborovali, protože jsme si potřebovali nějakým způsobem přeci vydělat peníze na živobytí. Tak. A v souvislosti s jakýmsi prohlášením nějakého si podplukovníka Foltýna, důstojníka generálního štábu, který tam něco blábolí o kolaboraci s Ruskem, tak tady nějaký, který se skrývá pod tím nickem Baribal, napsal, mohla by se přiostřit situace ve vztahu Česká republika, NATO, Evropská unie proti ex-SSSR a šup s Pitomiem Blaškou, komunisty, Olarem, Vyvadilem, Černohorským, Obrtelem a dalším na kandelábe. Pane Hamáček, co vy na to? Není to předsudečná nenávist? To není jenom předsudečná nenávist, to je nebezpečné vyhrožování. Vyhrožování, ano, násilnou trestnou činností. Ano, oni ti lidé jsou stateční za tou klávesnici, ale kdyby se vám měli postavit, pane generále, do očí, tak by to neřekli. Takže takhle je naprostý zoufalství sledovat tu naši společnost, jak prostě se ta společnost vyvinula v takovejhle, prostě, jo, jak už jsem o tom mluvil, že všechny tyhle ty věci, které se tady dějí, a který ta kavárna a všichni tyhle ti řvou o demokracii a přitom žádná demokracie v jejich pojetí neexistuje, jo, takže nás takovýmhle způsobem, jo, ta společnost je tak, jak bych to řekl, už dneska rozložená, jo, podléhající těmhletěm vlivům, tomu tím, že v nich evokujou ty nejnižší půdy, to práskačství, udavačství, prostě závist úplně k nepříčetnosti, jo, a tak dále a tak podobně. A v tomhletom se jim dobře bačuje hochu. Ono, pane generále, ono těch lidí je velká, jako je menšina. Jenomže tihleti lidé jsou právě ti, kteří to neustále, někteří za peníze, někteří z nebetyčné hlouposti, neustále opakují dokola na těch internetových stránkách. Ta většina těch lidí, tak ta taková ale není. A tihleti lidi, ti byli v té společnosti za každého režimu a jsou to prostě nebetyční hlupáci a nemá cenu se s nimi zabývat. Na mě chodí podobné nápisy a podobné maily nenávistné a vyhrožováním, že mě pověšejí na první kandelábr. Já už si z toho vůbec nic nedělám a tyhle ty rovnou mažu, protože to nemá smysl. Ale prosím tě, pane Kapal, ale sice může člověk takhle říct, ale mrzí mě ta mlčící většina, jako, jo, která prostě, kdyby tady, já nevím, padalo cosi z nebe, tak oni budou sedět u té svojí televize, ležet na gauči, budou říkat, no, už to je bordel, že jo, bábo, pojď se na to podívat, zase tady
Jo? Hmm. Ale nezvednou hlas. Ne, ano. Prostě nechají pár tisíc těchto těch úchylů, aby tady mávali celou společností. Vysvětlím, pane generále, na velmi jednoduchém případě. Stalo se to mému kamarádovi. Jel autem a viděl na silnici zraněného ležícího cyklistu s poničeným kolem. Zastavil, poskytl mu první pomoc, zavolal záchranku, zavolal policii. A víte, kdo byl nejvíc tahán po vyšetřování a nátlakem? Právě on, protože ho označili, že on toho cyklistu srazil. Podotýkám, na autě neměl jediné škrábnutí, což tak jako dokazoval. A co mi potom ten člověk řekl? Příště takového člověka objedu a co nejrychlejš ujedu. A to je i s těmi lidmi. Já vám taky řeknu jeden příklad, pane. Jednou, to jsem byl ještě mladý kluk, bejk, 19-letý, vylez jsem z hlavního nádraží a vidím, tam se válí člověk, jo, evidentně je vidět, že prostě mu není moc to, tak jsem se nad ním sklonil a říkám mu, pane, nepotřebujete pomoc? A ona mě, už bylo jasný, že nalité jako žok, no. Tak jsem si říkal, ty chlape, já do tebe kopnu. A od té doby kouknu a jak zacítím, odcházím. Nic mě nezajímá. Protože tito lidé především se starají o to, o tu takzvanou, jak se to říká, netečnost těch druhých, neštěstí tamtěch. Ano, jo? Ano. Protože a než bych z toho měl nějaký problémy, já jsem tam v životě nebyl. Přesně a tak a to je. Jestli mě nemáte na kameře, tak si běžte víc padhoší. Tak a to je ono. Pane generále, to je ono, proto ty lidi jsou tak neteční. Ale teďka mám telefon. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Zdravím pana generála, zdravím vás, pane Kapale. Obou dvou si vás moc vážím. Zdravím posluchače. A já si myslím, že směřujeme po dnešním článku, co jsem si přečetl ve Švédsku, že změnili osnovy ve vzdělávání a přestanou tam učit dějepis, jakoby, nebo historii, jo, dejme tomu Švédska, a místo toho jim nabízejí ty genderové a homouské různé tyhle ty nesmysly a klimatické. Takže já si myslím, že to je všechno postupně, se to děje, aby to bylo i u nás. Jo, tohle to nevzdělanost těch mladých lidí a prostě protože to oni chtějí. A to je i moje zároveň otázka, co na to říká pan generál. A jinak souhlasím s tím, s těma cigaretama, protože moje babička kouřila 60 denně, v 53 letech přestala ze dne na den. No a do roka umřela, protože to byl takový šok pro to tělo. Jak říkal pan generál, jo, tam se objeví zase další věci, takže s tím taky naprosto souhlasím a děkuju moc za pořád, chci poděkovat a držím palce a bojujte tam za nás, pane generále, bojujte dál a jste skvělej. Držím palce, děkuju. Pane, děkuji vám, budu se dělat, co bude v mých silách. Jinak, co se týče toho Švédska, tam na to mám jednu jedinou větu, tam už se dočistil blázně. Tak ono Švédsko bylo vytipované, Švédsko-Norsko, tyto dva státy byly vytipované novým světovým řádem, jako, protože byly na nejvyšší životní úrovni v Evropě kdysi, tak byly vytipované a vybrané jako vzorové státy zkoušek, co všechno ta vysoce, řekl bych, dobře na tom se mající společnost vydrží. A proto oni, a já jsem to taky čet, tam vypouštějí dějepis, dějiny jsou nepodstatné, ale místo toho budou učit tyhle ty genderové bláboly. A postupně, když budou vidět, že to v tom Švédsku, Norsku, že to funguje, konec konců produktem je ta Greta bláznivá, ona je chudák, holka nemocná, ale to, že se chová jako nabubřelej a nafoukanej spratek, to je její vina. Tak
potom to budou chtít prosazovat jen dál do zemí Evropské unie. Bohužel se tomu budeme stěží vyhýbat a musíme proti tomu bojovat veškerými zákonnými způsoby. Jak jsem už se ptal na to oslo, mě by strašně zajímalo, jako kdybych uměl švédsky, nebo švédská angličtinou, kdyby některý z těch Švédů opravdu jako řekl na plnou hubu, jak, co to je, jako, jo, jestli s tím ty lidi tam vůbec souhlasejí. No asi pravděpodobně jo, protože ty socialisty furt volají, tak Kriste na nebi, to přeci není normální lidský rozum se tomu brání uvěřit, že něco takového vůbec je možné. Jak je vidět, asi je. My máme posluchačku Češku, ale žije ve Švédsku už asi 40 let. Píše mi občas články, děkuji, jestli nás poslouchá, já ji nebudu jmenovat, tak ji zdravím. A ona píše jednu věc. Švédský národ je totálně zlomený. Němci k tomu spějí mílovými kroky, ale Švédové se neumí ani nechtějí už bránit. Však také vznikl u těch dlouhodobých rukojmí švédský, tedy stockholmský syndrom, co znamená, že všichni víme, co to je, že si ti rukojmí, ti zajatci začnou mít přátelský vztah k těm svým věznitelům. A to přesně totéž se děje ve Švédsku. A navíc, tam už to došlo tak daleko, že různé ty islámské nebo muslimské gengy proti sobě bojují. Například Nigerijci proti Arabům, Pakistánci mají svoje gengy proti Afganistáncům a já nevím, ale tam se nebojuje, že by se prali nějakýma baseballovými pálkama. Tam dokonce, a to bylo oficiálně ve švédském tisku, tam normálně proti sobě používají kalašníkovy a granátomety. A já se ptám, kde to tedy berou, když Švédové nesmějí nosit ani rybičku, no nůž, rybičku v kapse. Tyhle ty se ke zbraním dostanou, mají jich plné mešity, policie tam nesmí, a pak se nemůžeme divit, že chtějí ve Švédsku, tedy ve Stockholmu, udělat chalífat. No dobře, tak když se na to podívejte, že přesně tak, jak obrátili hromady trosek města tadyhle v Sýrii a všude kolem Nukola, že jo? Ano. No tak obrátí v hromady trosek i tady to. Přesně podívejte tak. Se, o tom se tady nemluví, o Jižní Africe, že jo? Ano. A těch jejich rasistických zákonech, které byly přijaty v poslední době. Strašně. O tom se tady nemluví. A jako tenhle to pašování těch zbraní a převážení, to prostě to, a teď když člověk nemá nic, že jo, ale dneska jsem čet, že v Dublinu, v Irsku, tam taky nějaký gang prostě dělal neplechu těch Nigericů a lidem už prostě se báli pouštět děti na ulici a kdesi cosi, no tak na ně vystartovali. Protože policie samozřejmě že nesmí prostě věci nazývat pravými jmény, jo, ta politická korektnost, že jo, a tak dále, no tak lidi vzali spravedlnost do svých rukou a dva ty šéfy toho gengu pěkně natřeli. Nepsali tam, jestli je zabili, nebo co s nima udělali, ale podstatně je, že najednou je tam klid. Jo? Takže si udělali sami pořádek a tady, pokud něco takového jsou schopni lidi tam, jako Irové to nejsou žádný ořezávátka, že jo, tak se ani nedivím, že tady chtějí zakázat domobranu, protože kdyby prostě tady něco takového bylo a lidi na ně vystartovali, tak je prostě pobijou na jednu hromadu a je od nich pokoj. Přesně tak. Halo? A ostatní tak, si dají pozor. Tak, halo? Dobrý večer, teď můžete hovořit. Vždycky musíte počkat, až vám dám slovo.
Prosím, teď můžete hovořit. Jo, dobrý večer, pane Kapale, zdravím pana generála, tady je Jarek z Brna. Já mám dvě otázky. Za první, četl jsem teďka včera na internetu, že zemědělci v Holandsku už jsou tak namíchnutí, jo, že v podstatě začali stávkovat, ale oni to začali stávkovat tím jejich způsobem. To znamená, zatrasili silnice traktorama, já nevím, těma zemědělskými strojama, a že tam byly teda šňůry několik desítek kilometrů, jo? A to já jsem zažil ve Francii v roce 2002, jo? Takže vím, že oni to dovedou. Takže tam už to zřejmě začíná docházet do takových konců, že už konečně ti lidi si to uvědomí. Jo? To je jedna věc. A druhá věc je, navazuju na pana generála, jak mluvil o tom, že tady prostě se sedí u televize a tak dále. Já aspoň teda v tom mým okolí, který je, protože já jsem starý, mě 70, jo, tak co znám moje známí, jo, tak v podstatě máme jednotný názor tady na ten bordel, který tady je. A věřím tomu, že pokud by se našel člověk, který by tady tohle nějakým způsobem dal dohromady, teď nemyslím, že by prostě to by opravdu teda podle vojenské terminologie velitel, jo, by řekl vážení, který a který tam a tam, tak věřím tomu, že nějaký milion svědek by byl úplně odepsaných. Jo? A co se týče těch mladých, to už je i u nás, to není jenom v tom Švédsku. Já nevím, jestli jste to četl, pane Kapale, tak ve Zlínu vyhodili učitele za to, že nekorektně vysvětlová dějepis. Oni ho vyrazili. Ano, vím o tom. Jo? Ano. To prostě to je vrchol bordelu, jo? To by měla celá ta pakáž, co se dělá na té radnici, ti by měli vypadnout, jo? Takže tak, jinak přeji vám všechno nejlepší a panu generálovi dobrý nervy, jo? Je, ty bude potřebovat, ano, děkujeme. Naschledanou. Tak já jenom dodám, že nejenom učitele, ale představte si, že se velmi významný psychiatr, dětský psychiatr Matisse, vyjádřil k té Grétě a na dálku, protože zná ty zkušenosti, on sám říkal, že má 1500 pacientů a z toho 450 má stejné psychické problémy jako ta Gréta, že to je nemocný dítě, které vůbec mnohdy nechápe smysl toho, co říká. Bylo to nakonec vidět té její nepřipravené tiskovce, kde ne jednu otázku, velice jednoduchou otázku, třikrát se na ní ptala znova a nakonec na ní neodpověděla, protože na to není schopná. Tak představte si, že oni okamžitě ty neziskové organizace a ty sluníčkářský hajzlové, kteří jsou u moci, takže ho donutili rezignovat na všechny významné funkce, které jako výborný a renomovaný odborník zastával, a on na ně musel rezignovat kvůli jednomu jedinému pravdivému článku v novinách. Tak co na to říkat? To už nemá s demokracií, se svobodou vyjadřování, svobodou názoru, svobodou slova, nic společného. Tohle to je začínající fašismus. Tak, nazval jste to přesně. Jinak zvyšujou tlak, ono, budete tak dlouho přikládat pod kotel, až vám ta ručička vběhne do červeného pole a pak to bouchne. Já jsem jenom zvědav, kde v té Evropě to bouchne jako první, pane generále. Tak, mám tady další SMS-ku a já nevím, jestli vůbec mám číst, protože se mi nelíbí. Já ji číst nebudu, protože bych musel se ostře ohradit. A to nemám chuť. Jeli, pane Kapal, přečtěte. Jo, je tak. No, lidi si to zaslouží. Tak, víte, já nemám rád SMSky, které jsou napadající. Já ji přečtu. Dobrý večer, pánové. Doporučuji přečíst si článek o paktu Molotov-Ribbentrop. Jemuž předcházela okupace Běloruska a části západní Ukrajiny polskou armádou. Co to byla Kurzonova linie a jiné dnes zamlčované skutečnosti? Dnes se tento pakt lživě používá jako klacek na Rusko. Má to ale jeden háček. Článek vyšel asi před týdnem na Aeronetu, který vy,
prý, pane Kapale, nečtete, jak jste již několikrát na SR sdělil. Nebojte se toho, doporučuji, děkuji, Jaroslav. Tak, pane generále, dovolte, abych odpověděl nejdřív já. Pane Jaroslave, já vám zase doporučuji, abyste si na archivu Svobodného rádia našel dlouhý cyklus druhá světová válka, kde Curzonovu linii, pakt Ribbentrop-Molotov a všechny okolnosti této situace podrobně v hodinovém, téměř hodinovém pořadu popisuji, vážený pane Jaroslave. A doporučuji, abyste se toho nebál, protože já, na rozdíl od toho, který jmenujete, tak já to píšu objektivně a nepíšu to, řekl bych, manipulativně a ovlivňujícím způsobem. To je jedna věc. A já se právě díky tomu, že jsem tady pracoval skoro 3/4 roku velice intenzivně na celém tom cyklu, který vybíral na jednu knížku, a bylo to docela ohodnocené, výborně ohodnocené znalci, tak bych prosil, abyste se mě ptal na takové triviální záležitosti, jestli vím, co to je Curzonova linie. Já se vás můžu zeptat na 10 000 věcí, o kterých nebudete mít ani ponětí. Ale vy si to přečtete v Aeronetu, tak si to tam čtete. Já myslím, že pane Kapole, že ten člověk se snažil prostě nějakým způsobem vyjádřit to, za co mě lidi jako napadali, ale asi budou napadat, že jsem podepsal nebo hlasoval pro to, že prostě tahle ta věc byla ten pakt Ribbentrop-Molotov prostě počátkem druhé světové války. Já o tyhle těch věcech moc dobře vím, ale já jsem tady citoval, a to se divím, že to tomu pánovi nedošlo do ucha. Proč? On mě tímhletím si myslím, že mě jako kritizuje, že jsem hlasoval pro. Ale já jsem tady zdůvodnil, proč jsem hlasoval pro. Protože jsem musel v podstatě sledovat i to, co je vevnitř, v tom, co je tam dalšího napsané. Citoval jsem tady proč. Takže myslím, že by bylo vhodné, kdybychom se přestali napadat a spíš hledali společně cestu, jak z těch sraček konečně už ven. Víte, pane generále, teď jste to řekl dobře, jenomže jestliže na vás útočí dnes a denně právě z takových sraček, tak každý chlap, který má koule, tak se naštve. A já už toho mám taky plný zuby, protože takovýhle posluchači a podobný sračky, jak říkáte vy, a říkají to chlapi, když už jsme teda mezi chlapama, tak nedělají nic jiného, než že házejí bláto, kýble bláta na všechny, kteří mají jiný názor, kteří říkají pravdu a nenechají se zmanipulovat. A jestliže kdybyste vy, pane generále, když vám tady, já třeba například nepovažuji začátek války paktem Ribbentrop-Molotov, protože tady v té Evropě vůbec nejsou historicky vzdělaný a oni nevědí, že podobné pakty, jako byl podepsaný Ribbentrop s Molotovem, tak měli Německo už dávno předtím podepsané s Anglií, s Francií, s Nizozemskem a ještě myslím, že ze Španělskem. Dávno předtím. A to se nehoří. Já se nerozšiluju, já jsem jenom důraznej. Tito lidé si vyberou jenom co se jim hodí a přesně zautočí tak na vás. Jo, a myslí, že vám ty koule upadnou, myslí, že se leknete a tím prostě dojde ke stažení břišního lisu a on si ty koule odstřihne. Jenomže právě mě takovýhle věci jenom nabudí. Tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Popele. Zdravím pana generála, kterého jsem mluvil. Dobrý večer. A chtěl bych jenom říct na závěr, k tomu, proč lidi nechodí k volbám. Ale já jsem přeslechl vaše jméno, nezlobte se. Pavel. Aha, děkuju. Pavel Turno. Děkuju. Jo, takže jsem jenom chtěl na závěr říct,
že klíčová věc je Česká televize a českoprávní média. Protože oni o tom, co se děje, vůbec nic lidem neříkají. Takže prostě jako ty média, které provozujete vy, jsou tak malé měřítku, že prostě ty lidi o tom vůbec nevědí. Vůbec 90% lidí vůbec nevědí, co se děje. Ani v Evropské unii, ani u nás, ani ve světě. Protože mainstreamová média uvádí úplně jiné skutečnosti. Takže bohužel klíčem je získat zpátky Českou televizi a českoprávní média. A pozdravuji vás a poslouchám. Díky. Na shlá. Hezké. No, já si to tady rovněž jako vy myslím, že to, co produkuje Česká televize a tak dále, že je příkrem rozporu s tím, k čemu je veřejnoprávní instituce, jako je televize a rozhlas, určená, a že konečně by orgány činné v trestním řízení měly se touto záležitostí zabývat. Když se tady můžou zabývat zakazováním domobrany, tak by se měli taky zabývat tím, jaký je statut tady těch médií. A ti, kteří tomu šéfují, by měli být bráni k zodpovědnosti. Protože oni dopouští to, že tato média neplní to, k čemu byla ustanovena. A navíc si je všichni hergotce sakramentsky dobře platíme. A jenom můžu potvrzovat postoj, který a souhlasit s postojem, který má pan prezident Zeman a další, kteří, nebo například pan ten, no, šišmarja, když to potřebuju, jak to najdu. To je jedno. A další prostě, že skutečně toto je ta prapříčina, protože vemte si, mluvím s jedním známým a on mi říká, lžeš, načete jedno, říkali, jo, anebo když jsem začínal jako europoslanec, tak jsem přišel a to, lžeš, protože ty máš 500 tisíc měsíčně byt, auto, stravu zadarmo, já mu říkám, ty vole, kde jsi tomu přišel, lesku říkali, jo, a prostě hotovo, jo, takže toto je to, co nám láme vlas. A to, co dělá z té společnosti stádo nevědomých, manipulovatelných ovcí, který radši vohnou hlavu, a jenom si, ale já na to kašlu, prostě já to nebudu a hotovo. Já vám řeknu jenom jednu věc, pane generále. Pokud se tady nezmění složení sněmovny a především senátu, protože každý ústavní zákon musí schválit senát, a co je vina voličů, to je vina těch, kteří čtou ten Blesk, poslouchají jenom tu televizi, tak se s tím nic neprovede. A jak říkal ten pán, posledně co volal, že ano, že valná většina lidí nevědí, co se kolem děje, tak podle statistických údajů už 25 až 27%, blíží se to k 27% české populace, přechází na alternativní média, protože přestalo věřit těm oficiálním médiím. To, že sílí vliv alternativních médií, jste nakonec, pane generále, vy toho... Já jsem toho produktem, protože my jsme vás tak mezi lidmi propagovali, že jste dostal třetí nejvyšší preferenční hlasy. Vy jste nebyl nik v České televizi, v rádiu, vy jste byl u nás. Takže to, že si lidé myslí, že nemají alternativní média význam, mají. Ano, neposlouchá nás jako Českou televizi 2 miliony lidí. Poslouchají nás 10 tisíce nebo několik desítek tisíc lidí. Ale to jsou těch 25%. A ono to bude postupovat a bude to víc a víc. Takže to jenom bych k tomu chtěl. A teďka tady ještě
Zdravím oba pány, nic se nebude dít, a to je pravda, prosím, tak, dokud bude co jíst a pít. Z východu sežerou úrodu hraboši, ze západu brouk od lesní zemi. Mám vás ráda a přeji moc zdraví, píše paní Luďa z Vysočiny. Ježišmarja, a teď paní, vy jste řekla A, B, ale neřekla jste C. Co bude, až se tyhle ty dva proudy srazí tady někde ve prostřed? No. To by bylo zajímavý. To by bylo zajímavý. Já vím, že neměl by si z toho člověk to, ale tak vám mě to napadlo, jak ta vlna těch brouků táhne ze západu. Ještě jsou v tom přimíchaný americký brouci, že jo, a teďka ty hraboši z východu. A teď tady někde ve středočeském kraji nebo na pomezí středočeského kraje se to srazí a sežere nás to všechny, asi pravděpodobně to zbutuje, až do toho bouchne zase nějaká jaderná elektrárna nebo já nevím co, spadne někde meteor a je konec. Takže jako já si myslím, že já prostě, víte co, člověk na jednu stranu strašně by rád to, ale na druhou stranu, když si to představíte, tak je člověk tak jako už z toho všeho tak strašně unavený a na to oni spolíhají. Že ano, přesně tak. Jako, že zaleze do té uvity a přestane, a řekne přestane si, prostě se míchat do věcí, protože zaprvé buď mu vyhrožujou smrtí, za druhý si řekne, kůvník, mám já to ve svým věku zapotřebí a kde si, co si, takovýhle defetistický řeči. A pak si řekne, ale přeci to když ne já, tak teda nikdo. A je lepší, když aspoň jeden, než nikdo. Aspoň vědí, že tady jsou lidi, kteří pořád nebo stále prostě se snaží nějakým způsobem ten řád, jak si udržovat v nějakým přijatelným rámci. Tak máme tady telefonát, to bude to poslední telefonát dnešního pořadu. Prosím, můžete hovořit. Dobrý večer, pane kapele. A zdravím pana generála, tady je Ivana Kaningemová. Zdravím. A já vlastně teďka můžu navázat na pana generála. Ano, jsou tady lidi, kteří stále se snaží udržovat ten řád a já jsem chtěla říct, že jsem samozřejmě nemohla s klukama opominout mnichovskou zradu, povídání o tom a vysvětlování všech souvislostí, ale chtěla jsem se zeptat pana generála, samozřejmě vím, že má jiné povinnosti v Evropském parlamentu, ale chtěla jsem se ho zeptat, zda maturoval z matematiky, jaký je jeho postoj k maturitě z matematiky a jestli ví o té hrůze, o té redukci toho rámcově vzdělávacího programu v rámci škol. Takže jenom jestli krátce samozřejmě pochopím, kdyby o tom nevěděl, ale tohle to je moje otázka. Každopádně děkuju, budu poslouchat a naschranou, dobrou noc. Naschranou. Všeobecně naše školství v současné době ve světle těch příkladů, které se tady uváděly dneska, prostě poplatné mainstreamu a těm, jak už jsme tady zvedali, ty nejnižší půdy tomu udavačství, jo, prostě a tak dále, všichni jsou šťastní, pravda, láska, jo, jak jsem dneska četl to heslo vítězí, ale že tam nad nedávistí a bude muset zvítězit. Jo. Takže prostě tak je to tlačeno a bohužel je mi smutno z toho našeho školství. Co se týče maturity z matematiky, já, když jsem byl na střední škole, tak my jsme skončili tam, kde prostě z jakýchsi důvodů ta praxe vyžadovala, aby jsme to ovládali. Když jsem přišel na vysokou školu, tak jsem měl problém, protože gymnazisti už to měli dávno všechno jaksi zažitý, když to já jsem se to musel učit za pochodu a nikdo mě nešetřil, jako jo, matice a já nevím, co všechno to, co se probíralo, diferenciály a všechny tyhle ty. Já si myslím, že matematika tohoto charakteru
jaksi u lidí, kteří prochází normální praxi, je naprosto zbytečná. To, co je mi po nějakých diferenciálech, po maticích a já nevím, co všechno tyhle ty věci obnáší. Samozřejmě, pokud je někdo jako na tom víceletým gymnáziu, tak tam bych teda tu matematiku nechal. Jo? Protože to jsou lidi, kteří se připravují ke studiu víceméně na vysokých školách, z nichž by se měli jak se rekrutovat, ale na odborných školách tam prostě žádná maturita z matematiky. Pokud to budou chtít, tak si to jako volitelný předmět, že prostě budou maturovat z matematiky, ale jinak ne to. A teď ještě ta druhá věc, jak máte, pane Kapal, povědomí, já jenom bych potřeboval nakopnout, protože určitě jsme o tom s manželkou mluvili, co to je za hrůza, ale ta druhá část toho dotazu, ty paní. Co říkáte na to maturitu a co říkáte na to devastování školství, jak se teďka v podstatě to školství devastuje, či se krátějí osnovy a tak dál? No, to je prostě to je špatně a když se na to podívám tady na těch 9letkách, kdy ten kluk měl furt volno, když chodil na základní školu. To toho volno, ředitelský volno, prázdniny. Ředitelský volno, prázdniny, jo, to prostě jako a pak to ženou jako blázni, nejsou schopni potom prostě věnovat tomu předmětu třeba to, co ten předmět vyžaduje. Jako třeba ta matematika, prostě tam člověk musí vědět, jak na to. A musí mu někdo ukázat to světlo na konci tunelu. A to nejde jenom tím, že vám tady hodím na hlavu, já nevím, knihu, vzorečku, naučte se to do zítřka, protože to budete potřebovat a začnete, já nevím, jaký je praktický využití toho, prostě, kdy to budu potřebovat, budu to vůbec potřebovat, když teda to nebudu potřebovat, tak proč teda jako těm lidem, dětem plouz do hlava a už vůbec křivit historii a já nevím, neučit je úctě k rodičům, neučit je úctě k babičkám, dědečkům, ke starým lidem obecně, jo, prostě dopouštět to, aby tady nějaký vohrndíra se otíral o důchodce. Kdyby ten vohrndíra, co se otírá, se rozhlíd, tak by zjistil, že to 90% toho, co tady je, tak udělali ty chudáci, ty babičky a dědečkové a jejich děti, jako, co to prostě, to je už je to za hranou, bohužel. Takže, pane generále, já myslím, že nad těmito slovy bychom mohli naše povídání dneska skončit, protože už máme po 9. hodině. Já vám děkuju, že jste si na mě a na naše posluchače udělal čas. Budu se těšit, že se 12. uvidím na Velké dobré a budeme si moc popovídat v klidu. A to další práce, nelehké práce v tom prostředí Štrasburku a Bruselu, tak vám přeju podobně jako po naši posluchači v jedné té SMS-e hodně silné nervy a nenechte se utlouct těmi jejich argumenty. Zkrátka, já vždycky říkám, že můžu být byt, ale musím se prát. Já vám strašně moc děkuju, že jste mě pozval zase do toho vašeho pořadu. Děkuju lidem, kteří vydrželi až do této pozdní hodiny poslouchat moji mluvu, kolikrát neúčasanou, za což se omlouvám, ale já jsem nikdy si nehrál a velkýho inteligenta k čemu to. A těším se, že zase někdy se s váma, nebo budu moct některým věcem se vyjádřit a budu dělat všechno pro to, abych se tam 12. u vás ukázal, pane. Přeju vám všem krásný večer, nenechte se zlomit, vydržte. Jiná cesta prostě není, než trpělivě střádat si argumenty, trpělivě a pak až už toho bude víc než dost, tak do toho půjdeme.
Tak jo. Pane generále, já se zase za čas ozvu, až budete mít volno. Samozřejmě se těšíme na 12., že si popovídáme. A potom zase s dalšími informacemi z Evropského parlamentu bych se rád podělil s našimi posluchači, ale to říkám to, že zase za nějaký čas. Teď vám přeju dobrou noc a hodně silné nervy. Děkuji vám, i vám a vašim posluchačům totéž. Děkuji, dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem generálem a europoslancem Hynkem Blažkem všechno. Já se s vámi ze studia Beta loučím a doufám, že další pořady se vám Svobodného rádia dnešní budou líbit a já ze studia Beta vám přeji dobrou noc.